tohle asi. Kyops, nějaký Kyops. Když to správně, tak nahoře K. K, in. Nebo klop, klops, nebo L, počkat. To bude L. Klops, nějaký klops. Reklama nějaký klops, nebo co? Klop. Klops. Nějaký klops. Co tady je ten dole nápis? Jsem si jistý, co to je postím. A tohle bude klop, klops, nějaký klops. Klops. Znamená to něco. Klops. To bude nějaký reklamní nápis asi. Tady je napsáno klops. Anegba. Čtvrt Anegba. Banka. Banka asi dál takhle po té cestě to nějak naznačuje. Tam to typa nějaký obchod. A jak jsem říkal, vrátím se tam nahoru a začnu proskoumávat postupně. S jídlem, s nějaký rychlý, občas nějaká restaurace. Takový žebrák, vypadá na žebráka, tady nějaká slečna. Hey, can we talk for a few minutes? Hi, can we talk for a minutes? Čau, můžeme si promluvit na pár minut? Můžeme si pár minut promluvit? Of course, what do you want to talk about? Samozřejmě, o čem chceš mluvit? Most of the young women here walk about on their own. Don't you want to get married? Většina mladých žen tady chodí kolem sama. Nechceš se vdát, provdat? Nothing, thanks, nic, díky. Protože většina mladých žen tady chodí kolem sama. Nechceš se stát vdanou, provdanou, nechceš se provdat? Provdat se, ale je mi sotva 20 cyklů. Já se provdám za dva cykly času. Za toho muže, kterého mi X vybere. Za toho muže, kterého X vybere pro mě. Chceš říct, že si nevybíráš tvého manžela? Samozřejmě, že ne. X, ten počítač, ví daleko lépe než já. Jaký druh manžela já potřebuji? On najde komplementární genetické dědictví, aby zajistil tomu městu krásné děti.
to není moc romantické, že ne? Chápu. To je všechno velmi věc all very well. Chápu, to je všechno velmi to je velmi pěkně optimalizované. Chápu, to je všechno velmi dobře optimalizovat, vyladit fungování systému a podobně. Návrat domů. I see, it's all very well optimized. Chápu. Je to všechno velmi dobře optimalizované. X saves us a lot of time. He never makes a wrong choice. All couples are happy. X nám šetří spoustu času. On nikdy nečiní špatné rozhodnutí. Všechny páry jsou šťastné. Choice, výběr, volba. X nám šetří spoustu času, furu času. X nám šetří haldy času, on nikdy nedělá špatnou volbu. Všechny páry jsou šťastné, všechny dvojice jsou šťastné. Nechtěla bys to změnit? Vybrat si svého vlastního manžela? Thanks for the conversation, bye. Díky za konverzaci. Čau. Tenhle tady posedává. Good day, ladies and gentlemen. May the supreme being curse you if you don't give me a few seconds. Nejvyšší prokleje, jestliže mi nedáš pár seteků. Nejvyšší bytost prokleje, pokud mi nedáš pár seteků. Alms for the poor, have pity for me. Almužnu pro chudého, světujte se nade mnou. Alms, milodar je almužna. Trochu jako poor, chudý, nebožák. Chudá, poor, chudý. That's all you gave me. To je všechno, co mi dáš? Nevděčný šmejt. Kolik mu dal peněz? 50, on mu dal 50 seteků. Jsem měl 500. Nasrat. Někdy příště možná. Yes, ano. Excuse me, do you know where I can find some weapons? Promiňte, můžete mi říct, kde můžu najít nějaké zbraně? Nice weather for this time of year, isn't it? Hezké počasí pro tento čas roku. Že jo? Že pro promiň, můžeš mi říct, kde můžu najít nějaké zbraně? In armory, I suppose. There's one near the security headquarters in Anegba. Ve zbrojnici, řekl bych, předpokládám. Tam je jedna blízko bezpečnostní centrály v Anegba. Thanks for the information. Goodbye. Díky za informaci. S Bohem. Naschledanou. Nějak divně publikávají tady.
It's shut. Jsou zavřené ty dveře. To zavřený. Zavřený. Oni jsou zavřený. Na mysli tím dveře. Ty dveře. Tím na mysli. It's shut. Jsou zavřený. Oni jsou zavřený. Print screen. Udělat si kopy snímek obrazovky. Nový soubor. Rastrový obrázek. Mapa 1. Soubor. Pravý. Otevřít malování. Vložit. Anekbach. Soubor uložit. Anekbach. Přejmenovat. Anekbach. Anekbach. Čtvrt města Anekbach. To dobře napsaný mám. Anekbach. Anekbach. Tak. Návrat do hry, takže tady dveře zavřený.